Kláry, ty máš zatím fantastickou sezonu, skoro na každém turnaji si v top 10, tak jak si užíváš návrat naplno na Ladies European Tour? Užívám si to moc i kvůli tomu, i kvůli právě těm výsledkům. Užívám si to moc, cítím se tak nějak, že jsem asi víc doma, tak je to fajn. Teďka se aktuálně čtvrtá Fordo of Merit, jaké jsou tvoje cíle pro letošní rok? Tak určitě já si dám takové menší cíle, já myslím si, že to beru spíš tak jako týden po týdnu, měsíc po měsíci, takže chtěla bych být určitě co nejvíc, protože si myslím, že na to mám a uvidíme, jak se to na konci roku všechno poskládá, hlavně bych zůstala zdravá nějak fyzicky i psychicky do konce roku a myslím si, že je to zatím super sezóna, takže jak říkám, žiju více tou přítomností teďka. Pojďme se bavit o Tipsport Czech Ladies Open, máš za sebou Pro M, tak jak se ti zdají letos podmínky v Berouně? Podmínky v Berouně se mi letos zdají moc fajn, myslím si, že hřiště je moc hezky připravené. Myslím si, že jako jediná challenge, co bude, aby nám vydrželo to počasí, protože i teď jsme vlastně hráli Pro M a přišla velká bouřka, takže doufejme, že držte nám palce, aby se to povedlo. Minulý rok se vlastně až do posledního patu bojovala o vítězství, na konci to bylo fantastické druhé místo, takže letos zase nejvyšší cíle. Určitě ano a věřím, že na to mám, takže tak uvidíme, jak to v neděli dopadne, ale samozřejmě dám do toho všechno, už teď dávám, takže kdyby to tam pro mě bylo, tak byl by to pro mě určitě takový jeden splněný sen. S tebou jezdí na turnaj už pravidelně tvůj manžel Sean a daří se, je už tvůj opravdový kedík teďka. Už je takový můj opravdový kedík, ale na konci roku zase, nebo takhle na podzim už zase přestane jezdit na konci léta, takže si asi budu zvykat, že nebude jezdit, už půjde zpátky do práce, tak určitě ten rok jsme si spolu užíváme, i kvůli tomu, že vlastně jsme měli svatbu, tak je to takový první rok, kdy vlastně jsme svoji a můžeme trávit společně čas, tak je to moc fajn. Děkuju, Klára. Díky.